Tak jo, Parto, vidíte zpátky na našem kanále, ten velký a ten větší. A my tady dneska máme co? My tady dneska zase máme hru o tady tu blbost. Já si myslím, že tady tu vomáčku spousta z vás bude znát, hlavně ty, co žerete buldaky, protože to je ta dvakrát spicy, tak je to přímo ta palivá vomáčka z ní. Upřímně ji používám na vaření a samotná fakt pálí. Já mám teda ten problém, že já jsem vlastně tuhle jako čistit jako takhle tu vomáčku v tomhle ještě nikdy neměl. Tak super. Protože i jako v tom pytlíčku, jo, ale vždycky jdem do toho vaření, jakoby do té vomáčky nebo polívky, jo. Ale do, jako takhle jsem ji ještě nikdy neměl, takže já jsem vlastně na to jako dost vědomý. No, já ji právě dávám jako do vaření a potom, když si vždycky potom volíznu prsty, tak to, proč jsem to udělal. No. Takže samozřejmě je to pálivá blbost. Ale nebyla by to soutěž, aby jsme neměli nějakou hru. Půjdem trošičku na stranu. Máme tady takovouhle houpající se vaničku. Naším úkolem bude tady ty produkty, vajíčka a zajíčky, nebo co to je, dostat, jo, no tak to bude sranda, dostat na tady tu platformu. Pokud tam dokážeme umístit všechny tady ty vajíčka a zajíčky, aniž by nám to spadlo, budeme ještě používat tady ty dřívka ze hry, kterou určitě 100% znáte a věřím tomu, že příště si zahrajeme, tak ten, komu to spadne, tak prohrává. No a dal bych to asi BO3. Jasně, taková klasika, kterou jsme vlastně už preferovali před, teda v minulém videu, takže u toho zůstaneme. Jsem na to velice zvědavý, přemýšlím, jestli chci prohrát nebo ne. Zase na druhou stranu, já bych ji chtěl ochutnat, ale my jsme se rozhodli, že i když mám rád pálivý a myslím si, že už taky začínáš snášet jako pálivý podstatně líp než předtím. Já jsem vždycky snášel dobře pálivý, ale prostě pálivý ne, ty smrti hlavy nebo prostě ty zbytečný zabijárny. Mě vždycky pálivý chutnalo, jako vždycky, jenom prostě ne v tom, že jako chcípnu. Chápu, chápu. Tak nicméně jsme se rozhodli na tom, že si to budeme dávat na bramburku, který mám tady připravený, Cecilka je drží. A my si na to dáme takové množství, aby to nechutnalo ani tomu člověku, který má rád to palivý. Yes. Což je vlastně jako dobrý. Je to v pořádku. Takže ve výsledku nechci prohrát. Takže asi jdeme na to, ne? Jo, jdeme na to. Takže kámen, nůžky, papír, kdo začíná? Jo. Tak jo. Kámen, nůžky, papír, teď. Prda! Tak jo, začínám vájem. OK. Já si beru taky váju. A uděláme logický tah. Začíná mi to trošku připomínat Survival. Já to dám trošičku na stranu tady to, aby na to bylo lepší jako vidět. Aha. To je podle mě jako hodně Survivor. Ještě by si u toho měl stát na jedné noze. A mít zavázaný oči. A mít zavázaný oči, no. No, jak to uděláme ještě takhle, když spadne jeden, prohráváme, stačí jenom, když jeden spadne. V tom případě se ti to spadlo a prohrál si. To je dost blbý. To už se začalo trošičku naklánět. No. No reaction please, no reaction. Jedna nula pro mě! Víš, co bychom ještě měli udělat? Je ten druhý teďka jako bude točit. Tak teďko začnu zajíčkem. To už se dost nakinklalo, vy? Trošku. To vůbec jako nevíš, kam to jako položit, aby se to nevyto. Já úplně přesně vím, kam to chci položit. Jo, a to mě nenapadlo, to tam vlastně. Jako důležitý point je dá to na to. To nemůžeš, ne? My jedem BL3. Kam to mám rád teď já? Parto, tak jsem rád, že jsme se zahráli. Já jsem teďko už vyhrál. A myslím si, že... Mě
Děkujeme, že jste se dokoukali tady na to video. Tak jo, to bylo vlastně docela rychlý. A docela zábavná hra, teda musím říct. Jo, to nepřijde. Jo. Dáme to na stranu. A myslím si, že je na řadě rest. To je tak čum, já nebudu sračka. Hezky. Jako dobrý, jako dobrý. Dobrý brambůrek. Smrdí to prostě jako čínská polívka. No, oni to hezky, tyhle. Mám chuť na čínskou polívku. Počkat, ale já přemýšlím teď, jak to tam dáme. Co také no, nebude lepší. Takhle to stačí méně, si myslím. No kámo, to si děláš. Musíš rychle, dám. Sorry. Teď to bylo moc tekutý, to mě mrzí, že jsem dát ještě víc trošku. To je prostě... Víš, co to je? Je to pálivý. Je to... Paráda. A bez přípravy. Bez přípravy, no to je bez přípravy. Prostě řekni nám tvoje pocity. Co cítíš? Koření z čínský polívky, který fakt pálí. Takže je to dobrý. Chutná to dobře. Chutná to jako čínská polívka. Což je jako... Super. Jako super. A já jako nebudu sračka, jo. To ani, vlastně nejde. Ani kapka na zmar. Nejde to. Možná tímhle. Pálí to hodně, ale přijatel, jakože, aby tebe to pálilo, tak si normálně si myslím, že já třeba jako lžíci. Že pro tebe na tom bramburku to bude jako dobrý. Víš, jako, že to ochutnáš, říkáš si, to je docela jako... To je docela jako... Jako dobrý. Víš, že pro tebe to bude akorát taková ideální pálivost. Že ty, aby si zdal, tak si musíš dát jako normálně třeba polívku lžíci a tu si dá do pusy. Což bychom klidně mohli udělat příště. Ale už to ustává. A prohrál jsem. Bohužel. No, dobře. Pro tebe. Já jsem teda... Na jednu stranu jsem rád, protože věřím, že bych dostal taky takovou nálož. Já bych chtěl víc. Možná. Ale ono by to staklo dolů, no. Když to pak ještě nalo do krku třeba. Jo, takhle. To je vlastně docela dobrá myšlenka. Jakože dát si bramburku a pak to nalej do krku. Ne, dáš si takhle bramburku. Takhle si to dáš takhle. Aha, ne. A já to vyjubilovat. Jo. Tak tohle bylo trošku rychlejší video, to jsem moc nečekal teda taky. Bohužel teda pro Radima tak prohrál. Zase to jednou tak? Trošku trpěl. Já jsem zapomněl. My máme slevový kód na Easy to Go. Už jsem mi to říkal. Já to jsem ještě neřekl. Velký 10. Velký 10? 10% sleva. Na Easy to Go na Bubble Teačka. Který by se mi teda ty čiklo. Velký 10, parto, slevový kód. Bubble Tea. Easy to Go. .cz. Hodím to do popisku. Dolů. Nebo hodíme. Takže tak. A díky, že jste se dokoukali až sem. Nezapomeňte nás samozřejmě sledovat na všech sociálních sítích a teď hlavně na Instagramu, kde bychom chtěli dropnout 20 000 lidí, tam už jim 12 000, což už je docela ústý podle nás. A těch 20, ale přece lepší začíná to dvojkou, další cíl bude 200 000. A díky. Já se s váma taky loučím, díky, že jste se koukali. Nezapomeňte dát like, odběr a samozřejmě nějaký koment. Můžete i to, co by se mohli zkusit příště, jakožto terest pro toho, který prohraje nějakou... který prohraje nějakou z následujících her. Nezapomeňte se podívat na stránky, které budete mít v popisku, už jak říkal Radim na Easy to Go, kde můžete využít náš slovový kód Velký 10. A my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se hezky. Čau. Čau.